To už? Počkat, jestli do toho začnou stříkat. Dobře, ta policie to neznámá teď. Takže Češi vyrazili na výlet. Tak prdeli, ty vole. Takhle to ještě nešli třeba půlnoci, že se nám to nestalo, co bychom dělali. Ani kdo spal, ale třeba by někdo spal jako, třeba jak by to bylo horší rotování, tak jsme to máte třeba by byl někdo rozespalý, ten by byl tahal by ještě dvouštářek. Ještě byl třeba otrávený. Není moc si smělý, pane profesore. A já si to budeme čekat 3 hodiny, až přijede, možná díl, přijede další. To je hasič. To jsou z Pardubic, fakt jako zase na společnost. To je za chvíli. No to ještě, že nejsou třeba Máme první zranění dne. Vypadá to dost ošklivě. A tu prezenčku nám vrátí? Si nechaj prej. No to si nenechaj. To je náš originál. Se nafotí, jo? Nemáme kopy, jo? Nemáme ho, kdybych ji dělal. Chci mě zeptat, ne? Koukám. Děkuji, děkuji. A máme tady ten stran, že ho postavili. Jsme zvyklí se nabalovali. No.